Divadelní hra Pankrác 45 měla oficiální premiéru ve Žďárském divadle. Už předtím je ale soubor Pod maskou z místní základní umělecké školy uvedl na krajské přehlídce Mumraj, kde kromě různých ocenění získal doporučení na přehlídku do Volyně. Ta malička, ta je má, ta je má. Rok 45 je pro ně vzhledem k věku vzdálená historie, přesto jim právě tahle hra padla do oka. Adaptaci hry Martiny Kinclové Pankrác 45 uvedli letošní absolventi literárně dramatického oboru Žďárské Zušky. Hru si pro svoje potřeby upravili sami. V našem podání je ještě tam nová postava, postava dozorkyně, která vlastně trošičku mění i vztahy a ten průběh, který se vlastně v té věznici děje. Originální předloha je doplněná také o mužskou postavu v podání Petra Mečkovského, jediného muže v souboru. Ten stojí také za hudebním doprovodem. Stvárňuju tři postavy, vlastně prezidenta Beneše, pak nějakého reportéra, který vlastně komentuje události, co se dějí. Mečkovského postavy doplňují děj a zasazují ho do historických kontextů. Děj hry se totiž odehrává v pankrácké věznici v roce 45. V jedné jediné cele tak spolu musí žít herečky Lída Bárová a Adina Mandlová, židovka Julie, pomocnice parašutistů Hana a žena K.H. Franka v podání Dominiky Dítětové. Svým způsobem mám toho Franka teď ráda, já vím, že to zní divně, ale fakt, jako kdyby, když mi tam mačkají fotku, tak mě to fakt mrzí, protože prostě fakt jsem jí uchopila asi až moc. Hraju Hanu Krupkovou, která vlastně pomáhala parašutistům a byla to pro mě obrovská výzva, ale tak nějak všichni jsme se shodli, že to ta postava ke mně sedí, že by se není moje silná stránka, takže jsem musela hodně pročítat knížky a i ohledně mé role. Hru připravovali studenti s Janou Mivkovou víc než půl roku. Mnoho hodin nad rámec výuky zabralo studium literatury. Aby jsme porozuměli tématu, aby jsme porozuměli kontextu, aby jsme porozuměli jednotlivým postavám, proč se chovali, jak se chovali, udělali se na ně vlastní názor. Představení ve Žďárském divadle předcházela premiéra na krajské přehlídce Mumraj, odkud si soubor přivezl řadu ocenění. Kateřina Roušarová a Zuzka Holéciová za roli židovky Julie, potom čestná uznání za role ženské dostala Barča Blažičková a Anetka Drápilová. A také cenu za dramaturgii, inscenaci a postup na celostátní divadelní přehlídku 5. května ve Volyni. Zájemci budou moct hru ve Žďáře vidět minimálně ještě jednou. 30. května se totiž soubor zúčastní akce Open Zuš, v rámci které se Zušky po celém Česku představí veřejnosti.